Dobrý večer. Dobrý večer. Můžeme vám říkat mistře? Chopte se mikrofonu, prosíme. Já bych vám chtěl říkat mistře, pane Smutný. Můžete mi říkat mistře, už nejste sám, už mi to taky někdo říká. Fakt jo. Tak to vám nechci říkat mistře, když nejsem sám. Moc vám blahopřejeme. Jaké já to děkuji. Jaké to je? No tak. Víte, ono, já se tam cítím líp za kamerou, než na pódiu. A tady jste v rádiu, tady je to pohoda. Tady je to rádio. Tak to je fajn, tak to zase můžu mluvit. No je to dobrý, no, co bych si povídal, ale nedá se, jako mě teda to, že přišli dva Mexičani a předali mi cenu, tak to si myslím, že je ta režisérská hravost a ta výjimečnost. To si myslím, že bylo moc hezký. My jsme to neviděli. Tady to neviděli. Ne, my jsme tady. No ne, on přišel Honza Svirák s Václavem Marhulem, měli kytary. Byli na jako hlavách, Mexičan. Měli ty sombrera a předal a zaspívali mi z těch písničku Kukuru kuku, Vláďo náš, a předali mi tu toho kudrnáče. Takže dva ze vašich stálých spolupracovníků, režisérů, se kterými jste toho natočil víc, a datoví novináři Českého rozhlasu před pár dny spočítali, že jaký film obsahuje nejvíc držitelů Českého lva v jednom, a je to Mazaný Filip. No, Mazaný Filip to byl, víte, jako já bych mohl vyprávět o každém tom filmu spoustu věcí, protože Mazaný Filip, to byl vlastně první film Václava Marhoula. Když mi to řekl, že bude točit celý film v ateliéru, tak já jsem jásal a on mi pak řekl, no jo, ale bude to na 16. No a já to jsem si nedovedl představit, protože všechno se dělalo na 35, že jo. Ale nakonec říkám, film dobře dopad a byl to začátek naší spolupráce. Která potom vedla k Nabarvenému ptáčeti. To je taky tak výrazný film i ve vaší filmografii, že se skoro sluší ho zmínit. No ne, no tak to byla nádherná práce černobílá a zase tam ten Václav Marhoul udělal spoustu věcí, že jsme to tušili po 10 dnech, rok a půl a kontinuálně, takže i v tomto byl ten film výjimečný pro mě. Že film se točí na přeskáčku, když se tohle se točilo od prvního záběru až do toho, já nevím, 15. Tak to bylo proto, no. Po Strništi Bos má černobílou verzi i barevnou. No, co jsme si dovolili takový zahrát s tím. Postrničtí Bos má zajímavou historii, že to je, my jsme s Honzou poprvé točili digitálně, myslím, Postrničtí Bos, až my jsme všechno dělali na film předtím. A tenhle film Postrničtí Bos, když Honza chtěl ho přepsat na film kvůli archivaci, tak ten film nešel přepsat, protože měl takový jasový rozsah, že se to nedalo, že se ho do toho filmu jako nedalo přepsat bez nějakých úprav, které se pak nemohli udělat. Jo. Takže vlastně ten digital tenkrát nám posloužil docela dobře. Pane Smutný, blahopřejeme, mistře, blahopřejeme. Bylo nám ctí, přejeme pevné zdraví a mějte se moc hezky. Děkuju, pánové. Gratulujeme. Gratulujeme. Posloucháte radio.